Dneska je sobota. No a ku podivu nám to dneska šlo. Já jsem si dělala práci s hlinou a se štěrkem. Tomáš dělal stoličky. No a zbytek, co máme natřené ty palubky, tak jsme použili teďkom tady na tu stěnu. No a nepršelo ani ňa. No, takže úžasně sucho. Mimo jiné, Sumec včera, jak jsme přijeli, tak plaval s břichem nahoru. Volali jsme Milanovi, no ten bědoval, no chudák. Však taky nám to nepřidalo na náladě. Jak jsme včera pracovali, tak jsme hned pokazili jednu palubku. Příliš moc jsme mysleli na toho Sumce. No, krásný Sumec, no, ale bohužel, no. Tam v té tunce se mu líbilo, tam metr a půl hluboké a tady to jenom tak maximálně 80 cm, že? Tam je? No. A voda je teplá. A voda je úžasně teplá, jsem na to sáhla, vzala jsem vzorek té vody. Kdybychom bydleli v Americe, tak bychom zjistili, jestli vůbec ta voda je dobrá, prosím se, ale asi těžko, no. No je to vůbec dip a zázrak, že máme ještě nějaké ty kapry, že? No, teďko, proslov nějaký? A jo. Jo, jo. No, jaký? Rád na ně. Co, na ty ryby? Jo. No, my ani nezalíváme ty kvítka, no. Tady jsem měla, kolik těstů? No, 4 jsem vytáhla, no. No, tady je stín, no, tak je to fajn. OK, zítra je taky den, že? Zítra popoledně tady přijdem. No a budeme pokračovat. No, jestli nebude pršet. What? To se neví ještě, ale chtěli bysme. Tak jo.